Největší stavak nás těchto jeskyní si můžete prohlédnout v tomto osvětlené kůně ze umělé. Pokud by vás zajímal největší stalagmit těchto jeskyní, tak ten se také nachází zde. A je to tady tady přímo před námi. Měří více než 2 metry a říká se mu strážce, protože podle pověstí, který stráží pokla, který je někde v této jeskyni ukryt a který ještě nikdo nikdy neobjevil. Pokud se podíváte do stropu, máte možnost.